No, tady to je dobrý. Tady táhne zima, je tady tak o 10 stupňů míň. Pěkná, hluboká příroda. Tamhle krokodýl. Tak už vím, proč se tomu říká peklo. Najdu asi 10 kiláků jsem uchodil. Furt jdu jakoby po jedné cestě, ne? Ale nevím, jestli se dostanu vůbec ven, jako. A nepůjdu zase těch 10 kiláků zpátky, jako. Kaleskyně. Tohle vydlabal, tak to. To není moc dlouhá.
No pěkně nekonečný to peklo, pěkně nekonečný. Jsem potkal nějaké japonské turisty a říkali, že tady asi 2 kilometry jsou zahrádky. Tak nevím, jestli je lepší tam 2 kiláky, anebo 8-10 kiláků zpátky. Ale tak asi půjdu do zahrádek. Paráda. No, tak jsem potkal další turisti po půl hodině. Tak říkali, že to je zase 2 kilometry, tak to je asi peklo, jaký bermudský trůhel tady. No, je tam nějaký dům ve skále, ale je to moc jako zarostlý. Vlastně, hlavně se to furt prodlužuje, ty 2 kilometry. Asi tudy, ne? Tudy. Je, to je pěkno, retro lavička. Pěkno. Takhle asi tohle je ten nový dvůr v pekle. To je nová zaslovička.